Ne, počkej, počkej. To jsi neudělal. To je ale sranda, srandy kopec. Ne, počkej, kam fakt to nedělej. V popisku máte linky na moje sociální sítě a pokud byste mi chtěli taky něco poslat, tak se tam běžte podívat. Zdravím všechny, moje jméno Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další otevírání balíčku a jelikož je toho fakt sakra hodně moc, tak jsem si pozval dneska Péťu tady na pomoc. Sakra Eminem úplně. A dneska si tady otevřeme tady těch kolik? Ty 4 kolidla obálek a 5 ten obrovský balík, na který se fakt samozřejmě těším ze všeho nejvíc. Uvidíme, až to všechno otevřeme. A myslím si... Ty si děláš prdo. No, tak tohle si dám, necháme nakonec. Tak ty mi to můžeš podávat, to můžeš si dívat. OK, dostal jsem se do první obálky. Počkej, my jsme začali tou, kterou jsem začít nechtěl. Já už jsem ho dal petko. Máme tady teda první obálku, která je z Klatov. Vy už jste to viděli, dámy a pánové, já vám přisám, tohle není nafejkovaný. Kdyby nejsou kubíkové bramburky. Ty vole, ne, já tady nemůžu vzít takovýhle hejty. Prostě tadyhle z toho je reálný a to, co tady teďka vidíte, je reálný a není to rozhodně nafejkovaný. Jako první začneme takhle zlehka. Tak máme tady teda obrázek princesky a potom je tady nějaká zprávička, jo? Tak já si ji přečtu. Čauky, doufám, že se ti obrázek líbí, jsi můj první youtuber, který hrál Clash Royale, jsi můj nejoblíbenější youtuber, čau Olda Ouda. YouTube, žmoldi s Epic Fan a máš tam peníze, kdy natočíš další video. Položil si tu nejhorší otázku, kterou si položit mohl, ale samozřejmě ti děkuju Oldo za podporu, zdravím tě a vy můžete dát odběr na kanál žmoldi s Epic Fan. Hej, za 200 si mě asi koupil, ale to řekl, ne? Prostě chtěl jsem dívku udělat radost, stejně jako on udělal mě. Takže tohle byla teda první obálka. Z těchhle těch peněz já budu samozřejmě kupovat oferky. Pak tady mám takovouhle zvláštní věc, to fakt přišlo. To je strašně zvláštně zabalený. Něco takového jsem v ruce asi ještě neměl. Střihnem to tam, dámy a pánové. A jako minule, všechny obrázky, které mi pošlete, budou tady za mě na zeď. A myslím si, že je velká pravděpodobnost, že se najdete potom na té zdi v průběhu několika dalších týdnů, měsíců. Tak, dostali jsme se do toho. Sakra, v tom je horko. Máme tady fanart a to je docela dobrý. Tohle je, já nevím, jestli to, vy to neuvidíte, já vlastně hodím obrázek. Tohle má představovat můj overlay na Clash Royale. Tak tohle je překreslený, tohle je Ogi písmo. Je to fakt úplně přesný. Myslím si, že Rino by měl radost, protože Rino by tohle dělal. Takže máme tady Clash Royale Ogi. Austin, YouTube kanál. OK, tak Austine, já ti moc děkuju, nevím, jestli tam ještě k tomu byla nějaká zpráva. Takže já moc děkuju Austinovi za tenhle obrázek, uvidíte ho brzy na zdi. Tak, jako další věc, tady máme takovouhle menší obálku a necháme to rozbalit Peťkulovi. Minidopis. Začneme teda minidopisem, který byl takhle na vrchu. Já si to pokusím rychle přečíst. Ahoj, jsi na YouTuber a chtěl bych, abys mi poslal tvůj podpis a jestli si mi ho poslal, tak velmi od Honzy pozdravuju. Tak Honzo, tak Honzovi teda pošlu podpis zpátky, doufám. To mě bude stát hodně peněz. Doufám, že poslal známku, uvidíme. Poslal k tomu něco? Neposlal, to nevadí, tak já to pošlu zpátky, protože si takovýhle dopisů vážím. Ale pokud pod ním chcete cokoliv poslat zpátky, tak pošlete buď peníze na známku, nebo známku. Nebo známku. Známka bude nejlepší, abych tam jenom nalepil a pak poslal zpátky, to by bylo úplně nejjednodušší. Inferno. A pak tady máme Ogiho. Identický štětec na hlavě, jasný. Máme tady teda další dopisek, ten už je takovýhle větší. Tak já budu Peťovi tady podávat, co tady máme v tomhle. To máme tady elektrovizáda, myslím si, že by to i Peťa poznal. Hodně cool. Elektrovizáda. Máme tady Fanda TV 9 let, Fanda díky. Na 9 let, které se vznikneš já. No to teda určitě. Moje výtvarné schopnosti jsou opravdu na bodu mrazu. Bodu mrazu, cože? Pak tady máme Mega Knighta. Já jsem říkal... No, ano, furt. A máme tady dokonce k tomu i zprávičku, kterou teďka přečtu, dámy a pánové. Je to tištěné, Péťo, je to tištěné. Cool. Tak jdem na to. Ahoj, Ogi, jsem Fanda a sleduji tvá videa. Tvá videa se mi líbí, takže s lajkama můžeš ode mě vždy počítat. Posílám ti tvé oblíbené legendy, Mega Knighta a Elektrovizarda. Jsi můj oblíbený youtuber. S tvojím lávadekem jsem se dostal do arény 8. Nejradši mám tvé openingy a draft chest. Chci se tě zeptat, jestli už máš Hunter nebo Zepis, mám obojí a doufám, že si draft chest ti padne Royal Ghost. Tvůj odběratel Fanda. Fando, díky moc. Zdrav čest mi ještě Royal Ghost nepadnul, takže takhle mi ukápla slzička a přesně jak tady nakreslil. Určitě dejte like tomuhle videu a pokud chcete, tak dejte like i Péťovi, který máte teďka tady na kartě. To koukáš, co? Péťa má Vánoce. Tak pojď Péťo, rozbal to.
Jo, já budu vytahovat karty. Kdo je tento Pokémon? OK, je tady to hodně. Péťo, jestli pak víš, co je tahle legenda, která tady na mě takhle kouká. Ale to je hodně dobrý. Toto je mega nice. Hej, to je hustý, to je obou strany, jdeme takový ten otazník, jakože když nevíte, co padne. A máme tady dopis. Čauky, jsem rád, že jsi mi odepsal na Instagramu a že jsi mi poslal adresu, tak bych chtěl, aby toto bylo ve videu. A bylo by super, kdyby si pozdravil mý kamarády Kubu, Matěje, Ondru a Mária a mě. Takže zdravím Kubu, Matěje, Ondru, Mária a tebe. Také bych chtěl, aby si lidi zahlasovali, co to bude za kartu, kterou jsem ti namaloval. Já si myslím, že tady je to jasný, to se omlouvám, ale hlasovat. Já už jsem tady vlastně řekl teďka, ale ten Mega Knight je třeba fakt hrozně pěkný. To je. A bylo by super, kdyby si mě začal sledovat. To je můj Instagram a posílám, ale jestli nechceš, tak nemusíš mini donate. Mini donate máme tady ještě nalepenou takhle 20 korun. Já za mini donate moc děkuju. A poslední věc, která tady je, která pak to je. Toto je od mého bráchy a toto je jeho Instagram. Koukněte se nejdřív takhle. Ukaž to. Vidíte první. Já jsem viděl jenom to. Mě to strašně připomíná Fettyho Pilu a protože ten tam má vlastně takovýhle intro, jak se tam točí ten kobliha. Ale tohle je třeba strašně super a myslím si, že mě jako osobu to docela vystihuje, takže děkuji tady všem a ten Mega Knight je naprosto boží a půjde na zeď. Fakt ještě jednou díky. To Ogi půjde k nápisům Ogi, nevím, jestli se tam teďka vidět, ale bude to tam, takže jo. Mám tady poslední balík i nějaký mokrej, nevím, co tam ten dotyčný schoval a je to, každý dopis je nějak originálně zabalený, tady to je zase jinak zabalený a asi to otvírám úplně špatně, ale to vůbec nevadí. Máme tady nějaký obrázek, to jsou takhle dva obrázky, je tady stativ hrnek, je to v takovém legendárním, já jsem chtěl říct kosočtverci, takže máme tady nějaký šestiúhelníkovým něco, tak tady máme stativ hrnek, Clash Royale a Ogi, nevím, jestli je to obou strany, z druhé strany máme nějak, já vám nejdřív ukážu tohle, to nevím, jestli tam bude vidět, fakt nemám tucha. Čus Ogi. To psace, já psace neumím moc, už. Já to nepřečtu, já se omlouvám. Čus Ogi Nelo, nebo já tam čtu Nelo. Čus Ogi. Mlo králi Ogakore si super. Nebo králi Ogakore. Nebo krále Ogakore. Seš super. Seš super youtuber. Chci ti říct, že na to, jak jsi mladý. Seš mladý, máš perfektní tvorbu. Tady Péťa píše tak jako psat co ošklivě, takže to ještě nějak tak rozluští, ale tohle fakt jako, já tohle nerozluštím, to je normálně, to jsou pro nás hieroglyfy. Máš lepší tvorbu, mnozí, máš perfektní tvorbu, mnozí, moderní, větší, co, youtubeři, větší youtubeři, se mají co učit. Doufám, že těch 100 000 subs dáme do nového roku. Bohužel se nepovedlo, bylo by to super. Tak to je vše. Nepřestávej dělat to, co tě baví. Díky Petkolovi za translate, já bych to fakt asi nedokázal. A dej ho do videa, aby to mělo 10 minut. Tohle je strašný borec. OK, díky. A pak tady ještě nakresl, to se mi třeba ještě nikdy mi něco takového nepřišlo, zobrazit černé trenky. No tak teda děkuju, tady jsem měl z toho zranu ještě z toho, že nenosím na videích kaloty, ale samozřejmě máme tady legendární kartu Ogiho level 3. Tohle si teda můžete přečíst a my jdeme, dámy a pánové, na největší otvíračku v historii od dvou dílů otvíraček vůbec. Máme tady totiž 2kilový balík. A byl jsem z toho docela v háji, protože jsem jako nevěděl, jako co v tom bude, jestli teďka náhodou nenesu po ulici někde bombu. Lidi na mě čuměli jak na osla, já jsem to opravdu nesl jak osel, tahal jsem se s tím. Tak doufám, že mi to za to tahání stálo. Otevři to, jen do toho. A přišlo to v krabici od draftu nějakého nafukovacího, jestli to dobře vidět. To by bylo skvělý, bych se tady svezl ještě. No jasně. No problém. OK, ale tohle je větší než celá webka. Dáme to níž. No jasně, OK, já už jsem tam něco zahlíd. Jinak psal mi jeden borec, dámy a pánové, na Facebook a píše mi: čau Ogi, chtěl bych ti poslat balíček, ale mamka mi to nedovolila. Z toho si vůbec nic nedělejte, já tohle respektuju a chápu, když vám mamka nedovolí poslat nějaký balíček, já tam vidím něco málo v odrazu. Péťo, můžeš usednout a jdeme se na to podívat. Vidím tady chipsy, OK, nebudeme dělat reklamu, každopádně máme tady teda chipsy, za který fakt moc děkuju. Pak tady máme kolu, doufám, že trvanlivost vydrží. Schválně se kouknem trvanlivost ještě na 3-4 měsíce, což je taky parádní. Ne, počkej. To jsi neudělal. Máme tady, dámy a pánové, party spray, což dělá takový ty
hrozný řetězce pavučiny. Mám tady dokonce dva, není to na barvení hlavy, party nudle, máme tady dvakrát party nudle, s tímhle bude rozhodně sranda. Já s tím třeba někdy, s tím musím někdy něco natočit. S tím musím někdy něco natočit, to je naprosto parádní. Tohle si rozbalím. To si přečtím. To si přečtu. Tohle mi sníš. To mi taky sníš. Máme tady skytlsky, OK. Máme tady rozteklou čokošku nějakou. Studeňoučký jojo. A piškotky. Já vám moc děkuju, jdem si to přečíst. Mám hroznou potřebu někomu poděkovat, takže jdem to přečíst, Peťo, jdem to přečíst. Zkus se dostat do tohohle a já se mezi tím dostanu do dopisku, abych to už přečet. Tak, jdeme na to, dámy a pánové. Největší balíček, co tady kdy bylo. Ogíškovi z první strany a z druhé strany, kámo, psací písmo, ale to snad zvládnu. Ahoj Ogi, nevím, kdy tenhle dopis dostaneš, protože všichni velmi dobře známe Českou poštu. Jsi můj nejoblíbenější, nejlepší youtuber, který natáčí Clash Royale, mám pro tebe pár věcí, doufám, že se ti balíček bude líbit. Byl bych rád, kdyby si mě, Martina a mého kámoše Jirku dal do videa. Tvůj fanoušek PS, těším se, až budeš mít 100 000 odběratů. Věř mi, že já se na to těším víc než ty. A Martine a kámoše kámošu Jirko, já vám oběma moc děkuju za to, že jste poslali takovejhle úžasný balíček. Pokémon. A máme tady Pokémon karty, dámy a pánové, já Pokémony nezbírám. Doufám, že se tady někdo pro mě tímhle s tím nějak hrozně moc neobětoval. Ale už jsem dostal v jednom balíčku takhle Pokémon karty. Vím, že to není teda poprvé, co mi takhle Pokémon karty přišly. Ale jak jsem říkal, já Pokémon karty nezbírám, nemusíte mi to posílat, ale i tak moc děkuju, protože ty karty jsou pěkný a každý jsme vyrůstali na Pokémonech, to prostě ne, že ne. Všichni jsme na ně vyrůstali. A ještě jednou teda děkuju za tenhle obrovský balíček. Chtěl bych poděkovat všem. Nemusíš ukazovat všechno. Chtěl bych poděkovat všem, kteří do dnešního videa něco poslali. Pokud byste chtěli taky něco poslat, tak se nezbavíte podívat do popisku, kde je spousta sociálních sítí, tam můžete napsat, já vám odepíšu. A pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte se podívat na Petkulův kanál, nezapomeňte dát like na tohle video, nezapomeňte ho okomentovat, nezapomeňte mi něco poslat, nezapomeňte přihlásit odběr a já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj. Teď je outro. Ne, prosím. Čekaj. To je ale sranda, srandy kopec. Ne, počkej, kam fakt to nedělej. Tady to bude všude. Tak to se mi líbí.